Dobrý den, pane řidiči, kam jste to uháněl ve svém Moskviči? Kolega Trabantu nám tvrdí, že jste hasiči, žádnej požár v okolí však domy neničí. Málo kdo si uvědomuje, jak hluboko sahají kořeny našich snů, našich tužeb. Od té doby jsem věděl, že chci být Polda. Chránit nevinné a zavírat padouchy do vězení. Řešit ty nejzávažnější zločiny. I policie bere vážně hrozbu velkého zdražování v příštím roce. Šetřit nebude naštěstí na stravě policistů, ale na psech. Místo osvědčených vlčáků teď rekrutuje adepty z řad yorkshireských teriérů. Jessica, Maggie, Chia a Chico, to je sestava z Brusonového týmu policejních psů. Sotva 3-kiloví Yorkshíři budou pro českou policii úspornější než 20x větší služební psy. Ušetříme peníze na výstroj a materiálu, protože policisté budou mít Yorkshíry na služebnách v těchto taškách. Dneska mě insultovala jedna paní. Na pochůzce. To ne, to až potom. My jsme byli na pochůzce, potkali jsme jednu paní a ona mě požádala, jestli bych s ní nešel k ní domů a neudělal jí tam dítě. Kubele ve službě? Pak jsem jí to dítě udělal. A jak jste jí teda udělal to dítě? No jak? Normálně. Jo, neprovokujte zbytečně, vole. Dovolením, dovolením, dovolením. I've loved you for a long, long time. Policajti tam chytili poriadného vtáka. Príslušníkom sa podarilo namerať medzi obcami Hrubý Šúr a Zlaté klasy opereného cestného piráta. Ten sa rútil popri ceste veľkou rýchlosťou. Policajtom sa aj napriek tomu podarilo odrezať mu cestu a zabrániť mu v pokusoch o útek. Zadržať ho však už bolo nad ich sily, veď popreháňať vtáka dá poriadne zabrať. Lony se pokoušel dovolat vysílačkou na policejní stanici, ale nezdařilo se kvůli silnému rušivému šumu. Poté, co zaslechl dvě kovové rány, jakoby zaklaply dveře. Lony pozoroval, že ony zvláštní postavičky jsou pryč. Postel je v každém pádu nejlepší. Na kázeň a pořádek v našem městě bude od srpna dohlížet nový městský strážník. Řady městské policie města Hustopeče posílí třetí uniformovaný muž. Po rozšíření městské policie o jednoho strážníka volali tedy sice především občané, nicméně to bylo zahrnuto i v předvolebních programech, řekl bych, většiny volebních stran. Ano, dobrý, ne? Neměli pachatele, tak pohodili na mě. Takže, pane Kudráč. Co ty tam fotíš? Pane Kudráč, dost. Pane Kudráč, dost. Nevím, nebudu sedět. Já vám říkám, ještě nikdo nesedí. Buďte ticho. Já jsem nevinný, paní soudkyně. Pane Kudráč, nechte toho. Vypadám na to, abych svatil vrát nebo něco. Buďte ticho. Sedněte si a buďte ticho. Sedněte si. Co tady děláš? Ty mi musíš něco slíbit, fešáku. Klíďo, klíďo, Franz. Až budeš potřebovat zmačknout nějakého fízla, tak mi řekneš, rozumíš? Spolehni se. Ale já si rád fackuju policajti. To je můj šport. A oni mi nemůžou. Promiňte, to tomu pánovi vypadlo z kapsy.
Když mohl být odjištěnej. Nebyl. Jsme živí, ne? Poznáš ten pocit, keď ťa fízli drbu. Poznáš ten pocit, keď ťa fízli po ní žujú. Stokrát po sídlisku, na kijách sa vozia. Zároveň sa modlia, aby u teba niečo našli. Lebo len potom túžia, tvária sa, že sú prísni a vážni. Dealeri na klačne si ich nevšímajú, sú krytí a naďalej svoj tovar predávajú. Drogy sa tu rozširujú rýchlejšie ako chrípka. To je naša pýcha, jedni si aj ty a buď prosím ťa sticho. Tenhle štěkající tým budou Čechům závidět možná i kolegové z kriminálky Miami. Yorkšíři jsou vybaveni neprůstřelnými vestičkami, jsou hbití a trénují se podle tohoto speciálního služebního manuálu. Policie, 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 všechno tady korupcí hnije. Policie, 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 všechno tady korupcí hnije. Jdou dva policejní pochůzkáři parkem a najdou za lavičkou useknutou. Ten nebyl takhle vysoký.